Zdravím všechny Star Wars fanoušky, dneska tady máme opravdu krásnou postavičku ze Star Wars Clone Wars. Je to Previsla, což je vůdce Death Watch. A jak vidíte, tak balení obsahu je dokonce i Vyslovu helmu, kterou jsem myslel, že tam mít nebude, plus jeho černý světelný meč. A dokonce má i látkový přes rameno, který tuším obsahuje, je na něm znak Death Watche a samozřejmě dva blástry. Dále nová vlastně série Clone Wars, která teď vychází, myslím ta figurková, tak obsahuje jakési karty s různými dovednostmi, jakože vlastně děti si budou hrát takhle s figurkama, budou tam nějak házet kostkou a bude to asi nějaká tahová hra, každá figurka bude mít své staty a podle toho, já nějak se to bude hrát, a mě to nezajímá, je to kravina, jo. Já mám vlastně tyhle si figurky kvůli vystavení a kvůli sbírání a ne, že si někdo vymyslel nějakou gamer kartičku. Tady je fotka Vysly přímo ze seriálu. A samozřejmě tady je dokonce jeho fotka s helmou. Co je zajímavé, tak jeho helma nemá žádnou anténu, rozdíl od ostatních Mandaloriánů. Takže mrkneme se už dovnitř. Tady máme už vybalenou figurku. Tohle je vše, co balení obsahuje. Včetně hrubého návodu, jak hrát tu hru. Herní kartička. Galactic Battle Game. Jesus Christ. Hrací kostka, ač se mi odhaje. A teď už samozřejmě samotná figurka. Takže má tady podstavec. Díky bohu, že aspoň díky té hře k ním zase dávají podstavce, do kterého je dát takhle ta karta. Celkem blbý. Mně by se líbilo, že bych ji třeba postavil za něj a měl tam obrázek s nápisem, kdo to je. No, nejde to postavit. OK, takže tady máme podstavec, dále černý světelný meč, který ani moc jako světelný nevypadá, je to nějaký ten starobělý černý světelný meč z chrámu Jedi, nebo odkud to ukrad. Helmu bez antének se znakem Death Watch. Dále postavička má takovéhle dvě blastové pistole. Jiné než Jango Fett. Vysla má také sundavací jetpack. Což je kříženec jetpacku vlastně Bobby a Janga, myslím toho druhého, co měl Jango v Genosijské aréně. A potom tu má Vysla ještě ten jeho pláštík se znakem Death Watch. Plášť můžete buď umístit klasicky na záda, takhle. Ale pokud mu ho dáte na záda, tak už mu tam nenasadíte jetpack. A když chcete jetpack, musíte mu ho dát na stranu. Což mimochodem tak měl i v seriálu, že ho měl na straně. Ale teď si jsem jistý, jestli Vysla měl jetpack, má takový pocit, že v seriálu ho neměl. Podíváme se na detaily jeho hlavy, než mu na ní prdneme helmu. Takže je to takový áriec, blondiák. Což se nedá říct svého příbuzným, který zradil Janga Fetta a Mandaloriány, to byl tuším tmavovlasej. Radši ten ksicht schováme. A teď vypadá daleko líp s tou helmou. Potom zbraně mu jdou schovat semhle.
Velmi pěkné. A další novinkou, co Visla má, je to, že má vlastně úplně nově pohyblivé klouby na nohou, takže tady už má takzvané ball jointy, kolečkové klouby, které mu dovolují hýbat s nohama jak do stran, dopředu, prostě všude, něco jako mají postavičky G.I. Joe. Jsem rád, že vlastně na to už přišli i tady autoři Star Wars figurek, protože doteďka vlastně měli ty nohy na klasické jenom takové ty klouby, jak znáte, že s nima šel hýbat jenom do stran. Dále má na tom samém ball jointu i pás, stejně jako G.I. Joe figurky. Takže tady náš pan Visla je suprově ohebnej. Je to jedna z prvních figurek ze Star Wars, která má vlastně tyhle nové klouby. Jak vidíte, tak ohebnost je opravdu úžasná, hýbe. Ta figurka má pohyblivé téměř vše a do všech stran. Samozřejmě včetně hlavy. Tak, nasadíme mu meč. A koukneme se ještě na zblízka, na detaily. Takže Visla má takovou tmavou, já nevím, jestli je to černá nebo tmavě modrá, vypadá to skoro jak černá, on je hodně takový dotmava, celý do černá. Občas je tam nějaká ta modrá. Každopádně ta zbroj je velice zajímavá. Ty má nějaký znak. Opravdu velice povedená figurka a v České republice hodně špatně sehnatelná. Já jsem prolezl skoro celou Prahu, než jsem ji sehnal a tu ji měli jenom v jednom obchodě. Tak. Dáme ho na podstavec. A tohle to je prosím Previsla. Z Clone Wars druhé řady. A když už jsme u toho, tak musím upozornit na to, že už se vysílá třetí řada Clone Wars a je velice, velice zajímavá. Můžu ji doporučit, myslím, že je to zatím asi nejlepší řada a ta animace tam udělá pokrok a ty příběhy jsou i lepší a zajímavější, takže opravdu všem doporučuju. A ve třetí řadě se samozřejmě Visla objeví taky, protože má s Republikou a Mandaloriány ještě nevyřízené účty.